Že jsem se letos dostal taky k řece, opad průtok, přestalo jít tolik bordelu, co šlo poslední 3 neděle, de facto furt hodně pršelo, ještě tál sníh, takže jsem se věnoval spíš lovu na stojákách nebo na ramenech. Nějaký ryby už jsem nachytal, konečně jsem se k té řece dostal, protože ji chytám rád. Chytám ji vlastně, jsem tady na druhý krátký vycházce na pár hoděk, chodím tak na 8 až 10 hodin k vodě, je tady můj kamarád, který chytal nějaký ryby, asi 4 nebo 5 za 2 dny a já jsem měl teďka první záběr, konečně, když neberu nějaký přes nebo něco takového, pár výklanců. Se mi povedlo chytit ráno malýho šupínka 10 kg 90 a jako nástroj už jsem tam měl danou jednu 24, hodně vysušenou B17 novinky, vlastně pro příští rok. To je ta rybka, snad ještě přijde nějaká, uvidíme, zatím to váhové i u kolegy to jde pomalinku nahoru, takže ryby po té letošní teplé zimě jsou hodně takový naplucný, jsou hodně nažraný, je to na nich vidět. Krásně zbarvený kapr, pěkný. Takže pouštička, naprat to tam a budeme čekat dál ještě a přijde ještě něco lepšího. To je pan táta, no. 15, viď? To určitě. To je plus, no. Šestidenní výpravu na řeku. Včera jsem balil na jednom úseku, byl jsem tam 2krát za kamarádem, chtěl jsem tam předvodit 11 kg šupíka. Včera jsme přijeli někdy odpoledne ve 2 hodiny, do večera ani záběr, celý ráno taky ne, udělal jsem jednoho tlouště, tak 60. Měl jsem před půl hodinou nebo před 3/4 hodinou jsem měl jeden záběr na bolí B17, průměru 24 mm, ryba mi otevřela banánový háček, takže jsem z toho byl smutný, první záběr od kapra tady a až špatně to dopadlo. Teďka jsem to prohodil, dal jsem si tam testovaný háček, který by měl být prodej. Longshank, 25 minut souboj, prostě brutál natvrdo, říční ryba, přece nažraná, pěkná. Dal jsem tam na strahu na panáčka Crazy Liver, tomu blobku Crazy Liver, šupenáč, bez slov, první ryba na břehu, 19 kg. Masakr, hroznej, paráda. Ja. Říční monstrum, nedáme to zadarmo. Na 2,5 librový fenomy, klobouk dolů před těma prutama, co předvedli. Takový souboj teda už jsem hodně dlouho nezažil. Krásně jsem si to užil a tohle je výsledek. Super, veliká radost. 5-6 dní ještě přede mnou, doufám, že je roztočím a
a že se ještě povede. Asi ne už takhle veliký, ale ještě aspoň nějaký. Takže pouštička a maka dál. Dalšího mohikána říčního letošní sezóny. Asi to přes 15 kg, krát 16,5 kg. Nabral mi těsně předpolednem a letošní sezóna na řece, jak jsem se tomu docela vyhýbal, nebylo to moc dost dobře možný pořádně chytat, tak teďka je to super. No. Zase předpoledňácký záběr a mám z toho radost, že prostě ty ryby sice moc těch záběrů není jeden tak za den nebo něco takového a za vytázku, ale je to super. No. Jsem ho na dvě kuličky 18 mm B17 novinky pro příští rok a to bude vypadá, že bude opravdu super. Takovýhle říční medvěd. Vypadal se teda jak tygr, no. Nebo respektive možná jako medvěd. Super ryba. Dravák. Prdážitek zase. Tyhle říční důvod. A dále. Mně se mi potvrzuje novinka B17, že to je válec a že taková bude fakt fungovat, protože 90% záběrů mám na tuhle pouze. Takže tady 15 rágra B17. Nedal mi to teda zadarmo, jo? Ty ryby jsou našponovaný, jsou to bytky s nima parádní.